Dobrý den, opět vás tady vítám. S termínem gelace se určitě setkal každý z vás, to děláte se pod sudou pryskyřicí. Pokud náhodou ne, tak se dneska dozvíte, o co se jedná. Co se týče samotné gelace, tak jaký jsou její výhody, jaký je nebezpečí, jakým způsobem se dá gelace využít i mimo samotnou výrobu epoxidových stolů a za jakých podmínek se třeba ani gelace v případě takových výrobků nedočkáme, tak na to se podíváme v dnešním videu. Jdeme na to. Co se samotný gelace týká, je to vlastně stav epoxidové pryskyřice, kdy se vlastně složka A a složka B dostala do stavu, že už začala reagovat a začíná vlastně pomalinku tuhnout. U epoxidových stolů se užívá k tomu, aby se vlastně dala dělat epoxidové řeky a dalo se do vodlitejch řek v rámci epoxidových stolů v fozovkách kreslit a dělat různý, neříkám úplně ornamenty, ale vlastně dávat tomu nějakou zase štábní kulturu, aby to vypadalo. Tak to je gelace, co se týče epoxidových stolů. Gelace, kterou vám tady ukazuju já a kterou vidíte v dnešním videu, je trošičku jiná, protože takovýhle gelace nedosáhnete epoxidovou pryskyřicí, která je pomalá. A to je vlastně první věc, co se týká gelace a kdy ji lze dosáhnout a při jakých podmínkách a možnostech. Samotný gelace v případě takového odlitku lze dosáhnout při použití rychlé pryskyřice. To znamená epoxidu, který už v malém množství reaguje a rychle vytvrzuje. Když to vám jednoduše, pokud použijete v takhle malém kelímku epoxid, který je třeba na odlivání epoxidových stolů, tak tam ta doba zrání a reakce je pomalá, a to z důvodu toho, aby nedošlo k exotermní reakci. Co je exotermní reakce, jsme si už kdysi vysvětlovali, když tak odkaz pod videem. Zrychleně je to, kdy dojde přehřátí epoxidu. Takže aby nedošlo k exotermní reakci, na epoxidový stoly používáme pryskyřici, která vlastně má pomalejší tvrdidlo, pomalu zraje a pomalu vytvrzuje. Takže v případě takového výrobku v takovém množství nelze dosáhnout epoxidovou pryskyřicí, která je na velké plochy, velké objemy a na velké odlévání, což má, to znamená tlouška a tak dále. Pokud chci dosáhnout třeba takovýhleho uměleckého v uvozovkách výrobku, nemusí se jednat jenom o tohle, tak možností je spousta. Dají se udělat i vlastně přelívaný hrnky, dalo by se udělat spousta dekorací pro kavárny. Výtvory je už jedno vlastně zase na každém, co se týče inspirace a možností, co koho napadne. V každém případě, pokud budu chtít dosáhnout takovýhleho chování pryskyřice, aby mi rychle vytvrzovala, musím použít pryskyřici, která je dělaná vlastně tak, že má rychlejší tvrdidlo. To znamená, že vytvrzuje rychle a abych tohle dosáhl, použil jsem větší množství pryskyřice, než je dovoleno výrobcem. To opět znamená, že pryskyřice díky urychlenému tvrdidlu rychlejiš vytvrzuje a rychlejiš vlastně začíná samotná reakce, tedy gelace. Když si dáme teda dvě porovnání, v samotném videu o exotermní reakci je dobře vidět, jak je to myšleno. Dvě pryskyřice, jedna je furt tekutá, druhá je prostě tuhá, stejný množství, stejný čas, akorát jiný tvrdidlo, jiná pryskyřice a vlastně rychlejší zrání. Takže při použití rychlé pryskyřice, například fast penetrace nebo G20, pokud si rozmíchám G15, pokud si rozmíchám takový množství, který není povoleno, nechám ho v kelímku, hlídám si kelímek, jak je vidět ve videu, čekám, dojde k urychlení reakce a nastane vlastně samotná exotermní reakce svým způsobem, že se pryskyřice přehřeje a začne rychle tuhnout. Velký nebezpečí, který hrozí při této reakci, je za prvý možnost popálení, protože pryskyřice v tuhle chvíli může mít až kolem 100 stupňů. To se dá ještě se způsobem třeba eliminovat rukavicema, ne gumovýma samozřejmě. A druhá zásadnější věc, při takovýhle chemické reakci, která není standardizovaná v rámci třeba odlivání epoxidových stolů, protože ta reakce není tak rychlá a vlastně nedojde k tomu jakoby zahoření, přehrátí té pryskyřice, vznikají výpady, které jsou... Tudíž je potřeba používat ochranné pomůcky, rukavice, brýle a pokud možno nějaký dýchací přístroj, tak abyste nevdechovali ty věci, které se vlastně odpařují
v rámci přehřátí epoxidové pryskyřice. Takže to, k samotné gelaci, jakým způsobem lze vyrobit, vytvořit zase něco jiného, a no co se samozřejmě nábacha, když něco takového budete vymýšlet. Doufám, že video bylo alespoň trošičku pro někoho poučný, co znamená gelace, jakým způsobem lze využít, a v případě, že jsou nějaké nejasnosti, kontaktujte mě, napište pod video, a když tak můžu něco ještě dotočit nebo vám dovysvětlit, jakým způsobem tyhle věci fungují. Tady, jak vidíte, dostáváme se do stádia pryskyřice, kde už není gel, ale vlastně takový tuhej šerčí hlen, s tím, že tady je potřeba si podepřít vlastně finální tvar, představu, jak by to mělo vypadat, a nechat to už vlastně, ono už se s tím nic nestane, ono už to je natolik tvrdý v vozovkách, nebo tuhý, s tím, že já ještě trošku vyprudím bublinky, když tam jsou, lehce plamínkem, ale vlastně už to nesteče a zůstane to tady v té fázi, jaký to je. Začistíme, necháme vytvrdnout, nejlépe do druhého dne. Pokud je to něco váhově složitějšího, že na to bude nějaká páka, tím myslím, že třeba ten klímek je pak na konci těžší, určitě tomu dáme ještě další čas, aby to i vyzrálo, nejenom vytvrdlo, vyzrálo, prostě aby ta pryskyřice byla 100% tuhá a fungovala, jak má. Takhle to vidíte zblízka. Jak jsem říkal, dokud to ještě trošičku jde, plamenem vemu bublinky, aby to bylo 100% čistý. A vypadalo to vyloženě jako vylitá barva. Jakmile pryskyřice je dostatečně tvrdá, dáme pryč podpěry. A vlastně zkusíme, jestli jsme všechno dobře vyměřili a bude nám to ležet tak, jak má. Popřípadě to ještě můžeme někam takhle přilepit, protože já to vlastně vymyslel tak, aby to bylo samonosné v pozovkách, aby ty páky naproti sobě, ta páka toho štětce i ta páka toho klímku byla vlastně shodná a nepřevracelo se to ani na jednu stranu. Vidíte, výrobek je hotovej. Jak už jsem říkal ve videu, zase na každém z nás, co koho napadne, nebo jakou má představu, nebo jakou dekoraci vyrobí. Po případě, když vám zbývá trošku pryskyřice, není potřeba vždycky vylejt a můžete udělat třeba někomu radost, rád kreslí, maluje a chce mít takovou dekoraci v pokoji. To je pro dnešek všechno. Doufám, že to opět někomu třeba trošku pomohlo nebo vyjasnilo různý pojmy, co se týče epoxidové pryskyřice. Nezbývá se rozloučit, poděkovat za váš čas a sledování a u dalšího videa. Stěžná schanou, mějte se hezky.